Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 42. 50. 52. 32. 29. 49. 21. 18. 55. 64. 60. 28. 5. 7. 33. 74. 65. 79. 30. A číslo 54. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 0, 4, 0, 5 a 5. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.